ukazujeme a dokazujeme, kdo z našeho pohledu má morální, politickou, ale případně i trestně právní odpovědnost. Takhle se vyvolávají falešná očekávání, jako a někdo se zase k tomu úplně... Celkově to tady vyšlo na 8 trestních oznámení, které je jmenovitě na zhruba 14 osob. Dobrý večer, jsou to Události, komentáře a s nimi Jakub Železný. A především dnes Daniela Písařovicová. Co vám nabídneme v příštích minutách? Poslanecká komise skončila s vyšetřováním osudu těžební firmy OKD a našla prý chyby státu, za které má pikat 14 osob. Přišla opravdu nová zjištění a přijdou soudní tresty, naše první téma. Opatření proti nebezpečnému koronaviru sílí. Světová zdravotnická organizace už vyhlásila stav globální nouze. Další opatření zavádí i Česko. Možné scénáře probereme s náměstkyní ministra zdravotnictví. Polsko chce dál rozšiřovat uhelný důl u hranic s Českem. Stát a obce v Libereckém kraji tomu hodlají zabránit. Jaké mají možnosti? To je naše další téma. Má se na Staroměstské náměstí vrátit Mariánský sloup. Proč ano, proč ne? Nabídneme duel dvou pražských zastupitelů. A zemřel Luboš Dobrovský, někdejší diplomat, ministr obrany a kancléř prezidenta Havla. Vzpomeneme na něj s jeho přítelem, novinářem Karlem Pacnarem. Tak si počkejte na závěr našeho vysílání. 8 trestních oznámení na 14 lidí, včetně někdejších politických špiček a na neznámé pachatele. Privatizaci OKD projednala sněmovna. Závěry vyšetřovací komise vzala na vědomí. Spochybnil je ale i jeden její bývalý člen. Takhle se vyvolávají falešná očekávání, jako a někdo se zase k tomu úplně, já už jsem to zažil, díky slibům pana Bakaly, prostě se vyvolala falešná očekávání a pak z toho je frustrace. Dalo se to očekávat po té, co samozřejmě vyšetřovací komise došla k tomu, že za dob vlády ČSSD, to znamená v roce 2004, tam došlo k nějakým pochybením. No a komunisté ti vyzývají ministryni spravedlnosti Marii Benešovou, aby prověřila právní okolnosti privatizace bytů, zahrnutých do prodeje společnosti OKD. Jasně očekávám slovo ministra, ministryně spravedlnosti, že ustanoví třeba komisi právníků a oni se tím budou zabývat, zcela vážně a relevantně prozkoumají, na čí straně je pravda. Komise hovoří, že byl-li porušen zákon při smlouvě, je ta smlouva od začátku neplatná. Naším hostem je Lukáš Černohorský, předseda vyšetřovací komise k OKD. Dobrý večer. Dobrý večer. Nezděluje teď komise výsledky stylem po bitvě je každý generál. Dokázali všichni, na které je podáno trestní oznámení, a teď mám na mysli především tehdejší politické představitele, předvídat, co se stane. To jsou konec konců argumenty Vladimíra Dlouhého, že se rozhodovali na základě informací z té doby předpokladů na trhu. Ono nejde jenom o to, že museli jakoby předvídat. Ono jde o to, zdali se chovali podle zákonů, které v té době platily. A ne vždy tomu byla pravda. Vždy to tak vlastně bylo. Dneska jsme v poslanecké sněmovně měli tady tonco téma jako diskuzi. Bylo tam obhajováno, že většina těch věcí bylo politické rozhodnutí. Ale nezávisle na tom, jestli je to politické rozhodnutí nebo ne, tak vždycky se musíte chovat podle zákonů České republiky. Vždycky se musíte chovat vlastně účelně a hospodárně. To znamená, to je důvod, proč tam vyšetřovací komise psala. Nechceme polemizovat o tom, jestli byla privatizace správně nebo ne, jestli byl způsob privatizace správně nebo ne, ale to, zdali byly dodrženy zákony. To znamená, pokud si vláda zvolila politickým rozhodnutím nějakou cestu, tak jsme procházeli ty jednotlivá rozhodnutí, zdali nebyly v rozporu se zákonem. A vy se tedy domníváte, že byly v rozporu se zákonem a úmyslně? My jsme došli k tomu, že některá ta rozhodnutí byly dle našeho názoru v rozporu se zákonem. Můžete jmenovat? To bylo třeba například rozhodnutí u snížení základního jmění, které navrhl pan Vladimír Dlouhý a realizovalo ministerstvo pro privatizaci. Další je například privatizace minoritního podílu, v rámci kterého sice vláda rozhodla o tom, že se bude privatizovat, že se to bude privatizovat tehdejšímu majoritnímu vlastníkovi, ale i tak musí vláda a potažmo minister financí a minister průmyslu a obchodu, který byli za vládu pověření vyjednáváním, dosáhnout co nejlepší možné ceny. Což ale přímo na jednání vlády v některých případech bylo jasné z vyjádření pana Sobotky, že on neusiloval o tu nejvyšší cenu. Naopak se obával o to, jaké finanční situaci bude nový majitel. Před malou chvíli jsme slyšeli vyjádření ministra kultury Lubomíra Zaorálka, že jen vzbuzujete falešná očekávání. Shromáždili jste opravdu dostatek důkazů, máte všechno fakticky podloženo.
Ano, já když jsem sepisoval ty trestní oznámení, potažmo se svým advokátem, tak jsme připravili seznam dokumentů, ze kterých vyšetřovací komise vycházela. Pokud jsme měli některé informace od svědků, tak jsme samozřejmě máme podložené právě tou výpovědí toho svědka a případně jsme doplnili tu citaci a policie České republiky si může případně toho svědka vyslechnout a ty dokumenty si může vyžádat, protože jsme ji samozřejmě specifikovali, i kde je může případně získat. Když jsme u Lubomíra Zaorálka, tak v souvislosti s ním jste řekl, že jeho zpochybňování výsledků se odvíjí od toho, že jste podali trestní oznámení i na tehdejší bývalé vysoké představitele ČSSD. Proč si to myslíte? Jestli jste sledovali dnešní dlouhou debatu, tak samozřejmě pan ministr Zaorálek se právě zastavil v této oblasti a začal v podstatě se pohybovat právě kolem té privatizace minoritního podílu, protože z jeho pohledu vláda tehdy nemohla dělat nic jiného, ale je vidět, že když společnost Penta začala nahazovat vyšší a vyšší částky v rámci té privatizace toho minoritního podílu, tak společnost Carbon Invest vždycky dorovnala tu nabídku. A dále tvrdil, že jsme samozřejmě dosáhli za těch 41 miliardy korun, že to je tržní cena. Ale to není pravda, protože pokud není soutěž, ve které můžou se jí účastnit více subjektů, které můžou nabídnout více různých cen, tak nemáte nikdy jistotu, že ta cena, kterou jste dosáhli, je opravdu tržní, protože na tom září zasedání. Vláda jednoznačně řekla, my to prodáme za 4,1 miliardy korun, ale již nečekala na nabídku společnosti Penta nebo případně JNT, který se následně ozvali také. My se samozřejmě zeptáme i ministra kultury Lubomíra Zaorálka, který by nás teď měl slyšet po telefonu. Dobrý večer i vám, pane ministře. Vy jste zpochybnil některé závěry sněmovní vyšetřovací komise k privatizaci těžební společnosti OKD. Podávání trestních oznámení jste označil za laciný postup. Jak by tedy ten postup měl vypadat, aby nebyl laciný? No, já jsem udělal také něco. Já jsem vlastně se obrátil na státního zástupce, předal jsem mu tady tu zprávu vyšetřovací komise a požadal jsem o to, aby posoudil, do jaké míry z toho, co je tam popsáno, některými věcmi jsem nesouhlasil, ale i z toho, co komise dala dohromady za tu dobu, tam je celá řada faktů a celá řada podezření, tak aby státní zastupitelství a státní zastupce posoudil, jestli tam mohlo dojít ke spáchání trestného činu. Takže pozor, já prostě neříkám, že ty věci se nemají takto prověřit i státním zástupcem, ale připadá mi, že tak, jak je to tam formulováno, nemohu asi tady vysvětlovat bod po bodu, ale u některých těch trestních oznámení mi připadá, že jsou pátnutím do vody. Kdybych to měl velmi zjednodušit, vy prostě nemůžete říci, dokonce i když si to hodně myslíte a jste o tom přesvědčena, že někdo spáchal podvod, tak nestačí to říct. Vy musíte říci, kde ho spáchal, s kým ho skápl, koho podvedl, kde se to stalo a musíte policii dodat nějaká fakta. A já si domnívám, že tam chybí. Proto si myslím, komise zhromáždila, co zhromáždila a posoudit tu trestní odpovědnost, to já sám jsem inicioval, aby státní zástupce udělal. My jsme před malou chvíli právě od pana Černohorského slyšeli, že těch faktů a těch dostatečných podkladů tam je. Nicméně zároveň tady zaznělo, že vaše kritika vychází čistě z toho, že se trestní oznámení týká i bývalých významných představitelů ČSSD. Tak jak se s tímto argumentem popasujete? Tak jednak asi měl bych na to asi potřeba bych na to víc prostoru, ale já jsem ve sněmovně tomu opravdu víc prostoru věnoval a věřím, že kdo se na to podívá, tak snad uvěří, že jsem skládal opravdové argumenty. To, co mi vadí, je jednak, že v té zprávě jsou některé věci, které jsou podle mě opravdu neobstojí. Já jsem řekl, že se bojím těch falešných očekávání, které budeme znovu vyvolávat, stejně jako je kdysi vyvolával pan Bakala, když sliboval byty. V té zprávě je napsána věta. Skutečným vlastníkem všech bytů toho OKD je po celou dobu i nadále stát. Chápete, to je úžasná věta, tak to znamená, že si lidi řeknou, když to přečtou, tak nám ty byty vlastně pořád patří, co tomu chybí. No jenom, že já se domnívám, že je to nesmysl. Jako tam se, v té zprávě se opíráme o zákon z roku 1966, z hlubokého socialismu, jako kdy vlastně vůbec stát ani žádné vlastnictví lidí nepředpokládal, protože ani nechtěl, aby lidi vlastnili byty. A když se na ten zákon podíváte, tak vlastně zjistíte, že ten zákon vůbec nebyl vážně myšlen k tomu, aby byty užívané lidmi se staly jejich vlastnictvím. Takže já prostě tvrdím, že tam je několik naivit, které ale mohou velice zmást a v tom jsou nebezpečné. A co se týče toho roku 2004, kdy se jednalo o privatizaci minoritního podílu, v státu v roce 2004 právě vládou, když jsem mluvil o Bohuslavu Sobotkovi jako ministru financí, tak není pravda, co řekl teď pan předseda. On řekl, že v
větu, že já jsem tvrdil, že vláda neměla jinou možnost. No, to není pravda. Když se podíváte, co jsem dneska řekl ve sněmovně, tak jsem přece jasně řekl, že jsem celou dobu tehdy a dnes a pořád říkám, že vláda neměla prodávat ten minoritní podíl. Takže není pravda, že tvrdím, že neměla jinou možnost. Měla jinou možnost neprodávat minoritní podíl. Říkal jsem to hlasitě tehdy ve sněmovně a všude. Ale přesto si myslím, že když ta zpráva je postavena kolem toho tvrzení, že 4,1 miliardy bylo něco, co poškodilo stát, tak já říkám, ale pozor. Jednak si myslím, že v tom době už to bylo celé prohrané, protože stát všechno prohrál v roce 1996 za vlády Václava Klause, kdy se dobrovolně připravil o snížením základního jmění, o majoritní podíl v akciové společnosti a tím přestal mít možnost ovlivnit osud bytu úplně zásadně v roce 1996. V roce 2004, pokud se pustil do prodeje, tak už na tom prostě byl špatně a tahal za kratší konec provazu. Dobře, pane ministře, necháme reagovat s dovolením ještě pana Černohorského na to, co jste zmínil. Takže nejprve bych teda zmínil, jak se tam pan minister zmiňoval, že ten zákon byl z roku 1966. Důležité je však říct, že tou dobou stále platil, protože ho nikdo nezrušil. A pokud ten zákon je platný, tak je potřeba, aby se podle něho i vláda samozřejmě řídila. Skutečným vlastníkem bytu je nadále stát. Je potřeba říct, že to samozřejmě pan minister částečně vytrhává z kontextu. My tam popisujeme to, proč se domníváme, že tehdy došlo k převodu nebo vložení toho bytového fondu do majetku společnosti OKD v rozporu se zákonem a je tudíž možné, že je stále v rozporu s tím, co je v katastru nemovitostí, faktickým majitelem stále stát. To ale může rozhodnout pouze nezávislý soud, protože naše diskuze může být čistě jenom akademická, ale finální slovo bude mít vždycky jen a pouze nezávislý soud. Dobře, pane ministře, komunisté vyzvali vládu, již jste členem, aby se privatizačními zločiny zabývala, konkrétně tedy právními okolnostmi privatizace bytů zahrnutých do prodeje společnosti OKD. Budete se tímto tématem tedy zabývat? Ano, tak teďka bych docela rád reagoval na to, co řekl pan předseda, protože já nemusím to odpustit. To, že on tvrdí, že na základě zákona z roku 1966 bylo možné ty byty uživateli převést jim do vlastnictví. A on ale ten zákon zřejmě nedočetl do konce, protože by zjistil, že tam je napsáno, že o které byty se jedná, musí učit vláda prováděcím předpisem. Ten prováděcí předpis nikdy za socialismu ani v tom roce 66 ani nikdy nevznikl, tak ten zákon se na nic použít nedá. To říkám námitku na to. A druhá věc, co jsem nedopověděl, mi připadá strašně důležitá. Já jsem dneska poukázal na to, že co se týče privatizace toho minoritního podílu v roce 2004, tak máme dneska výrok soudu. A ten soud, jako nedávný, ten soud, který povedl se byl nad znalci, tak tam bylo řečeno, že škoda státu způsobena nebyla. A já prostě tvrdím, že parlament nemůže tak jednoduše vést spor se soudy. Jako jestliže soud něco řekl, tak pro Evropskou komisi, a to já vím z vlastní zkušenosti, když jsem o ní s ní o tom jednal, pro Evropskou komisi výroky soudu a vlády jsou zásadní. Dobře, pane ministře, a ještě prosím odpověď na moji otázku ohledně tohoto tématu a prosím stručnou odpověď. Jestli se chceme k něčemu dostat, tak já jsem požadal o to, aby byla provedena revize té zprávy. Tady jsou konkrétní věci, ve kterých já se s tou zprávou nezhoduji. Ne proto, že bych neměl podobnou snahu něčeho se dobrat, ale protože si myslím, že tady se prostě došlo k závěrům, které neplatí. A proto nás vedou na špatnou cestu a mateme. Já bych chtěl, aby to bylo provedeno revize, aby revize provedl třeba stát ústavu a práva, nebo to bylo dáno ministerstvu spravedlnosti. Já si myslím, na to budu žádat na vládě, aby se provedla revize těch věcí, ve kterých nejsme ve shodě a aby prostě někdo objektivně stanovil, kde je pravda. A domnívám se, že bychom se měli realisticky bavit o tom, co skutečně můžeme udělat. Já jsem přesvědčen, že například otázka nedovolené veřejné podpory a možnosti znovu se k tomu vrátit, že je prostě promlčená a že jestli chceme něco udělat skutečně, jestli jsme schopni určit ty, kteří byli frustrováni a kteří by měli být a kteří byli poškozeni tím, že byli uvedeni v omylem, pane, tak jediná šance je mluvit o odškodnění těchto lidí, jestli jsme schopni tu skupinu určit. Jiná možnost není. Pane ministře, moc vám děkuju, že jste se připojil do vysílání Událostí komentářů a teď také ještě děkuji. Poslední věc, kterou rozebereme s panem Černohorským. Trestní oznámení už jsou tady všechna podána. Co čekáte dál? Očekáváte, nebo jste přesvědčení o tom, že na konci celé této kauzy bude stejný počet odsouzených?
V tomto případě to musí nezávisle posoudit nejvyšší státní zástupce. A před malou chvíli jste mluvil o tom, že máte dostatek důkazů a že jste určitě jistí výsledkem vašeho šetření. Ano, a já jenom důraznuju to, co tady říkal pan ministr Zaorálek. On to totiž nezávisle bude po nás posuzovat nezávislý státní zástupce, takže ta revize tam samozřejmě bude. V tuto chvíli musí policie projít ty důkazy, které máme, případně si opatřit ty kopie a bude už potom jenom na soudu. Protože v některých případech mohlo dojít k tomu, že tam došlo k promlčení, protože samozřejmě ta možnost potrestat případné viníky je maximálně po dobu 20 let s tím, že se tam různým způsobem ta doba vyměřuje. Vy jste sám řekl, že na konci bude stejný počet odsouzených, abych vás myslíte zapomněl. Si to. Sám jste řekl, že případ privatizace a následného krachu OKD po sobě nezanechal jen velké materiální škody, ale taky nenávratně poškodil důvěry občanů ve spravedlnost a demokratický systém. Když ale nepadnou třeba ty tresty, což vy předpokládáte, nepřispějete právě vy k tomu ještě většímu podlomení důvěry? Oni nemusí padnout všechny. Jak jsem říkal, některé můžou být opravdu promlčené a v tomto případě nebude viníkem vyšetřovací komise, ale je potřeba se vrátit zpátky, protože už v minulosti mohl někdo podat trestní oznámení. Již v minulém volebním období mohla být zřízena vyšetřovací komise. Pokud ji zřídíme teďkon, tak bohužel já můžu pouze shromáždit ty fakta, vyrozumět kompetentní úřady, ať případně tady konají. Já vám děkuji za rozhovor, Lukáš Černohorský. Díky, nashledanou. Nashledanou. Vyšetřovací komise se zabývala i 90. lety, kdy se stát vzdal většinového podílu ve firmě OKD. Na rozdíl od dalších lidí, na které míří ono trestní oznámení, dnes před kamery vystoupil někdejší ministr průmyslu a obchodu, dnešní šéf hospodářské komory, Vladimír Dlouhý. Vlastní pochybení odmítl. Počínání komise, která chce jeho slovy obvinit každého, kdo se během 30 let k privatizaci OKD přiblížil, považuje za iracionální. Zpětně jsem pořád přesvědčen, a konec konců velmi stabilní situace české ekonomiky je toho potvrzení, že masová privatizace přinesla pro naši společnost dobré a přínosné ovoce. Potom kritizovat jeden konkrétní případ, který se dostal do problému, je zpětně snadné, ale při vědomí, kdybych věděl v roce 1993, že privatizace celkově povede k dobrým výsledkům a ke stabilitě a solidnímu ekonomickému růstu u nás, tak bych asi rozhodoval stejně. Naším dalším hostem ke stejnému tématu je Zuzana Kubátová, šéf-reportérka Seznam.cz. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak celá tato kauza dopadne? I vy věříte tomu, že na konci celého toho řetězce záležitostí, které se nám kupí, bude 14 odsouzených? Padnou nějaké tresty? Kdybych se měla tipnout, tak si myslím, že trest nepadne žádný. Na základě čeho si to myslíte? Myslím si, že ta komise docela dobře popsala ten příběh. Neobjevuje se v té závěrečné zprávě její až na několik detailů. Vlastně nic moc nového. Ta fakta byla známa už dlouho. Některé ty momenty té tragédie nebo některé ty epizody dokonce už soudy prověřovaly údajné tunelování společností OKD těmi jejími prvními vlastníky, pány Otavou, Koláčkem a Přibylou, prověřovala tu škodu, která se měla stát prodejem minoritního podílu v roce 2004 a soudy došly k tomu, že to na odsouzení není ani v těchto případech. A myslím si, že z těch ostatních epizod, které ta závěrečná zpráva popisuje, tam nic dalšího průkazného není, ale nejsem právník, možná se pletu. A nečetla jsem ta trestní oznámení, četla jsem tu závěrečnou zprávu. A z vašeho pohledu mělo teda fungování vyšetřovací komise nějaký smysl? Myslím si, že smysl mělo v tom, že tady ten případ sám o sobě je odstrašující, je opravdu strašný, jakým způsobem se stát choval ke svému majetku. Možná, že se málo zdůrazňuje, že to nebyl jediný případ, jak říkal pan Dlouhý, je jednoduché kritizovat jednu chybu, ale ono těch chyb a excesů v 90. letech se státním majetkem se tady dělo víc a nemuselo to být jenom v souvislosti s privatizací, jenom připomenu bankroty několika velkých státních bank, jiné podivné privatizace, Mostecké uhelné, Plzeňské škodovky, těch případů je opravdu hodně. A stojí za toto zhodnotit. Takže si myslím, že to, co ta komise udělala, že to podrobně popsala a u těch jednotlivých epizod napsala, co všecko bylo špatně a že to bylo špatně, to je určitě správné. Ale myslím si, že po trestně právní stránce dneska
po více jak 20 letech u většiny toho příběhu, se už k nějakým překvapivým závěrům nedobereme. Nicméně tato kauza je velmi spletitá a pro mnohé nepřehledná. Pokud bychom měli opravdu vzít jenom ty nejzásadnější věci, abychom si udělali přehled o tom, co se vlastně stalo za těch celých 20 let, co byste vybrala? I těch nejzásadnějších momentů je docela hodně. Prvním nejzásadnějším momentem je vznik té samotné akciové společnosti, do které byly začleněny byty. Hluboce nesouhlasím s tím, že je možno dneska se odvolávat na zákon z roku 1966, který vlastně zapovídal a zakazoval jakékoliv obchodování s nemovitostmi. Kdybychom to udělali, tak vlastně zpochybníme restituce, zpochybníme všechny ostatní privatizace bytu. Myslím si, že v tom se úplně na začátku ta komise plete. Ale v každém případě to byl zajímavý moment. Dalším zajímavým momentem byly roky 93 a 96, kdy se zadělalo a zrealizovalo to snížení základního jmění v OKD, kterým se stát víceméně dobrovolně připravil o majoritu. Dalším zlomovým momentem byl rok 98, když soukromí investoři takzvaně zmajorizovali divoce za zády státu ten většinový podíl do jedněch rukou. Potom vstup prvních privatizátorů pánů Koláčka Otavy přibyli v roce na přelomu tisíciletí, už se nepamatuju přesně, v kterém roce to bylo. A potom samozřejmě rok 2004 do privatizace a neslavný konec OKD po tom bankrotovém řízení po roce 2013. A velice stručně na závěr, když jsme tady s Lukášem Černohorským mluvili o tom, že, a teď používám jeho slova, že kauza OKD po sobě nezanechala jen obrovské materiální škody, ale především podlomila důvěru lidí ve spravedlnost a demokratický systém parlamentní demokracie. S tím souhlasíte a může dojít k nějaké nápravě? Do jisté míry s tím souhlasím, protože si myslím, že právě ty excesy 90. let, z nichž OKD, jak opakuju, je jenom jeden z docela dlouhé řady, tak si myslím, že vyvolali skepsy v lidech a do značné míry oprávněnou, že tenhle stát je schopný hájit jejich zájmy a vyvolává to tu nedůvěru k politikům a skepsy k tomu, jak ten stát vůbec funguje. Zuzana Kubátová, děkuji i vám. Naschledanou. Hezký večer. Opouštíme kauzu OKD, otázka je na jak dlouho samozřejmě. Už za chvíli bude řeč o čerstvých závěrech Světové zdravotnické organizace k postupu koronaviru. Pak nabídneme diskusi o tom, jestli se má nebo nemá do centra Prahy vrátit Mariánský sloup. No a připomeneme osobnost disidenta, politika i diplomata dnes zesnulého Luboše Dobrovského. Dívejte se. Světová zdravotnická organizace vyhlásila globální stav zdravotní nouze. Koronavirus, který se šíří z Číny, už počtem nakažených překonal epidemii SARS, tedy epidemii z roku 2002. Není ale tak nebezpečný. Úmrtnost je výrazně menší než u onoho viru před 17 lety. The main reason for this declaration is not because of what is happening in China, but because of what is happening in other countries. Our greatest concern is the potential for the virus to spread to countries with weaker health systems. V Česku dosud experti otestovali 33 vzorků od lidí s podezřením na nákazu. Nepotvrdila se u nikoho. Úřady přestávají vydávat víza Číňanům a premiér Babiš zvažuje, že na jednání vlády navrhne dočasný zákaz letů z Číny do Česka. Opačným směrem by mohl kabinet vyslat speciální letadlo, tedy pro krajany, kteří chtějí domů. Na pražském letišti Václava Havla je Jakub Musil, kterého se ptám. Večer přiletěl přímý spoj ze Šanghaje. Jak tedy vypadala ona preventivní opatření v terminálu? A musel někdo přímo do letišní ordinace? Ne, naštěstí nikdo nemusel vyhledat lékařskou pomoc. Ta letadla přilétají ke speciálnímu východu, který je určen pouze pro lety z Číny. Ten se daleko častěji dezinfikuje a hlavně v něm stála pracovnice. A v tom koridoru, kterým chodili lidé z letadla, tak jim zaprvé rozdávala letáky, které informovali o tom, co mají dělat v případě, že budou mít horečku nebo že budou mít kašel, že se budou cítit nevolnost, tedy že mají i hned vyhledat letiště lékaře, ale hlavně cíleně monitorovala, zda někdo z pasažérů nejeví známky nemoci, tedy že na první pohled se nezdá, že by byl nemocný. Nikdo takový tedy naštěstí nebyl. Co je ale zajímavé, že tím letadlem, kterým běžně létá až 250 lidí, dnes přiletělo pouze 57 cestujících, to nám potvrdila posádka letadla, čili už je vidět, že ta opatření ohledně cestujících z Číny začínají působit.
Tady v letišti jsou navíc všude informační tabule, které jsou tady na každém kroku a všichni je můžou vidět, kdo tady procházejí. No a tím, že Světová zdravotnická organizace vyhlásila ten stav nouze globální, tak na to reagovalo i Ministerstvo zdravotnictví České, a to tím, že od zítřka budou ty screeningy, tedy to cílené sledování lidí, zda nikdo nejeví známky té nemoci, a ty informační tabule budou na všech letištích v České republice. My téma ještě dovysvětlíme s Alenou Štefelovou, náměstkyní ministra zdravotnictví, bývalou vedoucí kanceláře VHO v České republice. Dobrý večer. Hezký večer. Tak co tedy přesně znamená globální stav zdravotní nouze pro Českou republiku? Tak je to vyhlášení, které určitě reaguje na to, že se situace ve světě zhoršuje, především tedy ve všech provinciích Číny. Opravdu ten nárůst toho onemocnění je tak masivní, že opravdu na něj i Světová zdravotnická organizace musí reagovat takovýmto opatřením. A je tady i ta epidemiologická situace, kde víme, že je to opravdu jednoznačný přenos z člověka na člověka. Česká republika, musím říci, že už vlastně dříve zaujala pozici, kdy opravdu některými opatřeními vlastně do určité míry naplnila tento požadavek toho zostřeného povědomí a tedy té aktivity vlastně těmi opatřeními, které na letišti Václava Havla byly nastaveny. A tedy ten posun je opravdu v tom, abychom rozšířili na všechna letiště tato opatření a také i zvýšili tu informovanost naší veřejnosti a její možnost vlastně konzultovat případné dotazy, obavy na infolince, která je zřízena ve Státním zdravotním ústavu. Nezvýší se tím ale i panika mezi lidmi? Tak měli bychom také vlastně informovat. Není to určitě o panice, je to opravdu o té obezřetnosti. Je to o tom, že toto onemocnění má své již tedy zavlečené případy v podstatě na všech kontinentech. Evropský prostor zatím tedy je vykazuje tady tyto případy v několika zemí, Finsko, Německo, Francie, a může nás těšit, že Česká republika tak zatím ještě není. Stále ale má tedy není potvrzený žádný případ koronaviru v České republice. Nikoliv, Česká republika má nastavené opatření ve smyslu tedy opravdu testování ve Státním zdravotním ústavu, kde pracuje a byl tedy posílen i tady ty kapacity do určité míry Národní referenční laboratoře pro chřipky. Bylo odebráno 33 vzorků, již víme i ty dnešní, které byly testovány, že jsou také negativní. A chtěla bych veřejnost ještě vlastně ujistit, že i tady tato laboratorní opatření opravdu spočívají vlastně v tom provázanosti mezinárodním, takže i kdyby byl nějaké podezření pozitivního testování, tak je vlastně v rámci mezinárodní sítě laboratoří, musí ještě proběhnout konfirmace vlastně v institucích Institutu Roberta Kocha v Berlíně. Teprve potom bychom mohli opravdu prohlásit. My tady k těm konkrétním opatřením z hlediska České republiky. České ministerstvo zahraničí kvůli koronaviru pozastavilo vydávání víz pro čínské občany a nepřijímá v Číně ani nové žádosti o víza. Bude to stačit? Připomeňme ještě, že premiér Andrej Babiš dnes v Litvínově řekl, že zvažuje, že vládě navrhne dočasně zakázat veškeré lety z Číny. Jsou to ty kroky, ke kterým by měla Česká republika každopádně přistupovat z vašeho pohledu? Určitě ano, určitě to omezení leteckého provozu je jistě s tím jedním opatřením, je to ale politické opatření a je nutné jej koordinovat v rámci Evropy a vůbec schengenského prostoru. Takže toto je opravdu něco, s čím vláda bude určitě i mezinárodně to konzultovat. A ještě něco dalšího byste uvítala? Nějaké další opatření? Nebo tak to je to v pořádku a myslíte si, že lidé žijící v České republice jsou opravdu dostatečně chráněni? Já bych viděla v této chvíli opravdu tu situaci, že opravdu nemáme podléhat panice, a chtěla bych jenom říci, že vlastně opravdu máme zkušenost i s některých jiných epidemií, které už v minulosti proběhly, ať už to byl tedy tak ten zmíněný SARS, MERS. A chtěla bych říci, že vlastně vůbec to evropské prostředí se výrazně vlastně vůbec světové prostředí v té připravenosti na tyto možné krize, možné krizové situace opravdu výrazně vlastně lepší a zavádí taková opatření, a tak jsou koordinována ta nastavené instrukce, že skutečně se domnívám, že jsou v tuto chvíli dostatečná. Určitě je to důležité sledovat ten vývoj té situace, monitorovat každé případy, a stále jsme vlastně v komunikaci s námi nadřazenými nadnárodními institucemi, kterými je především Evropské centrum pro
kontrolu nemocí a dále také Evropská úřadovna VHO a pochopitelně také Světová zdravotnická organizace v Ženevě. Mluvíte o tom, že Česká republika má zkušenosti z předešlých záležitostí. Vydalo ministerstvo zdravotnictví nějaká doporučení směrem k nemocnicím, zdravotníkům, lékařům, jakým způsobem se mají chovat, aby všechno postupovalo podle řádných příruček, řekněme? Ano, jistě, my máme odborné instrukce, které právě nabádají anebo mají vlastně v sobě ten algoritmus, tak jak postupovat, který vlastně do určité míry zohledňuje jednak tu epidemiologickou anamnézu nebo historii toho daného pacienta nebo občana a také pochopitelně ty klinické příznaky. No a podle nich potom opravdu se postupuje, spolupracujeme s praktickými lékaři, spolupracujeme s infekčními klinikami a bez prostřednictvím i našich webových stránek a vydávaných instrukcí jsme opravdu se všemi v kontaktu. Povězte nám prosím, jak se vůbec virus přenáší, jak by musel být člověk v kontaktu s nakaženým, aby na něj virus přeskočil, lidově řečeno. Tak je to kapenková nákaza, tudíž je to opravdu extrakty, sliny, kýchání. Toto všechno přispívá k tomu, že opravdu se virus šíří jako každé jiné chřipkové onemocnění. Proto také i tedy ta opatření, která doporučujeme, vlastně jsou zcela standardní i pro všechna respirační onemocnění. Na druhou stranu je důležité si také uvědomit, že vlastně virus mimo tedy lidské tělo už potom nepřežívá příliš dlouho, je to v řádu několika hodin a proto je důležitá opravdu dezinfekce a dodržování těch vlastně standardních hygienických návyků. Velice stručně na závěr, dokážete v tuto chvíli předvídat, jak rozsáhlá tato epidemie bude? Já si myslím, že jsme vlastně se i dovídáme takové určité velmi, velmi možná pesimistické prognózy, které vychází z nějakého modelování, které asi je možné takto nastavit, ale já bych chtěla jenom říci, že opravdu vlastně i to vyhlášení dnešní a Světové zdravotnické organizace a ta opatření a ta komunikace a koordinace všech těch opatření vlastně znamenají, že ta čísla by mohly být platná, kdybychom nekonali a nečinili, ale vidíme, že to mezinárodní prostředí a i Česká republika zcela vlastně se věnuje tomuto problému a že vlastně tady k těmto pesimistickým úvahám nedojde. Paní náměstkyně, děkuji vám. Naschledanou. Děkuji, naschledanou. Tolik zatím a zatím dnes téma koronavirus v Událostech, komentářích. Myslím, že i zítra se k němu ještě dostaneme. No, už za chvíli se od pražských politiků dozvíme, proč by na Staroměstském náměstí měla nebo neměla stát napodobenina slavného mariánského sloupu. Nebo by tam být neměla? No počkejte si. S publicistou Karlem Pacnerem připomeneme výjimečného člověka, dnes zesnulého Luboše Dobrovského. Liberecký kraj chystá odvolání proti polskému souhlasu s rozšířením hnědouhelného dolu Turov u českých hranic. Hejtmanství tvrdí, že sousedé nechtějí o problémech spojených s těžbou jednat. Česko se obává hlavně o zdroje vody. Tady z toho místa vlastně můžeme velice dobře vidět, co tady bude v budoucnu následovat, protože nalevo od elektrárny už je vidět, jak se důl otvírá. Ano. Potom je tam jakýsi zelený palouček, který nás od toho dolu odděluje, ale to všechno až po silnici, kde je vidět, jak jezdí auta, zmizí. A tudíž se celý ten pohled a celá ta jetěžní jáma před námi otevře. My se nemůžeme spokojit s tím, že na nějakém papíře je napsáno, že se nic nestane, protože až se to, nedej bože, stane, tak to nebudeme schopni v budoucnosti řešit. Naším dalším hostem je Richard Brabec, ministr životního prostředí. Dobrý večer. Krásný večer vám i divákům. Pane ministře, polský důl se má tedy rozšířit z 26 na 30 kilometrů a do hloubky až 330 metrů pod terén. Licence končící v dubnu 2020 je prodloužená o 24 let. EU už tento záměr dostal, je okamžitě vykonavatelná a České republice se to nelíbí. Tak co s tím můžete dělat? Tak vy jste to vlastně všechno řekla. A teď co s tím? Jsou tady právní možnosti, a které má dneska více Liberecký kraj než český stát nebo ministerstvo životního prostředí, ale my spolu další postup koordinujeme a jsou tady možnosti, řekněme, dalšího jednání. My jsme s tím seznámili zástupce Evropské komise. Liberecký kraj už podal stížnost oficiální do Evropské komise a to vůbec nemá co dočinění s nějakými, řekněme, vztahy s Polskem, protože ty jsou jinak velmi přátelské, ale
Nikdo netvrdí a zároveň Liberecký kraj sbírá podpisy pod petici k Evropskému parlamentu, ale zároveň také přiznává, že jsou to věci, které moc úspěchů zatím nevytěžily, co se té české stížnosti týká. Tak opravdu mi řekněte, jaké máte reálné možnosti a reálné páky k tomu něco na tom změnit. Reálné možnosti máme opravdu v té stížnosti Evropské komise a k tomu konkrétnímu jednání, protože je tam několik kroků, kde my namítáme nesprávný postup podle evropských směrnic. Za prvé je to vydání právě toho povolení EIA, kde za prvé nebyly zohledněny všechny připomínky české strany. Za druhé je tam, a to jste zmínila, ta doložka okamžité vykonavatelnosti. To je velmi nestandardní. My si dokonce myslíme, že to je protiprávní, protože v zásadě to znamená, že to umožňuje velmi rychle bez nějakých možností odvolání, i když ta možnost odvolání de jure tam je, ale de facto je velmi pravděpodobné, že polská strana už připravuje další kroky, tedy stanovení dobývacího prostoru nebo rozšíření a povolení těžby. A potom je tam ta možnost stížnosti Evropské komisi, kdy my jednoznačně říkáme, že nás polská strana vůbec nepřesvědčila, že ta opatření, která navrhla, mohou zabránit tomu, aby čeští občané a těch tam žije v okolí desítky tisíc, nepřišli o vodu, o podzemní vodu. A to je náš hlavní problém. Tomu se ještě určitě dostaneme. Mě opravdu zajímá, jestli lze dosáhnout zdržení nebo zastavení procesu přes Evropskou komisi, když vidíme, že například Evropská komise vede s Polskem spor třeba o justiční reformu, ale Polsko ji zatím nehodlá vůbec měnit. Je to srovnatelné, co se EI týče, nebo není? Já nejsem právník, já tohle to nedovedu posoudit, ale... A nemáte nějaké signály od Evropské komise, jak se k tomu staví, jestli bude spíše nakloněna na té české straně, nebo spíše bude fandit Polákům, jestli to tak můžu říct? Tak Evropská komise by samozřejmě neměla fandit nikomu, nebo stranit někomu, ale tak měla by... Tak v případě, že byste, dejme tomu, předložili ty správné argumenty, tak si troufám tvrdit, že by Evropská komise mohla být na české straně. Měla by stranit tomu, kdo skutečně má jasné argumenty o porušení příslušných evropských směrnic. A to já jsem říkal, je směrnice EIA a pak ještě jedna konkrétní směrnice, a to je směrnice o vodách. My jsme přesvědčeni, že v tomto případě může dojít velmi snadno ke zhoršení stavu vod, ať už na polské nebo české straně, ať už povrchových nebo podzemních. A to jsou další konkrétní věci, které jsme přesvědčeni, že v té dokumentaci nejsou dobře zpracovány a dobře navrženy. Teoreticky skutečně může dojít pozastavení toho projektu právě ze strany Evropské komise, pokud by řekla, že mohou být některé ty směrnice prostě porušeny. My jsme ale na druhé straně realisty, víme, že pro Polsko je ten důl klíčově důležitý, protože je to samozřejmě zdroj uhlí pro jejich elektrárnu, která už je tam vedle postavená. To znamená, my v tomhletom nejsme snílci, víme, jaké jsou reálné možnosti, ale chceme využít všech možností na obranu zájmu obyvatel České republiky. A to správně, že si vlastně moc nevěříte, jste uspěli. A tak já bych tohleto určitě neřekl, protože kdybychom si nevěřili, tak bychom do těch kroků ani nešli. A znovu říkám, je tam žalobní legitimace Libereckého kraje, mimo jiné i polskému soudu. Polsko přišlo s variantami kompenzací, navrhlo prý 120 metrů hlubokou podzemní těsnící stěnu, která by podle tamních hydrogeologů problém vyřešila, zajistí i častější měření prachu a hluku, když bude důl se blížit více k hranicí. Proč to nejsou dostatečná ujištění pro českou stranu? No, tak za prvé ta stěna, a to je to hlavní, je svým způsobem samozřejmě pokus. Ta stěna dneska, my jsme dokonce nedostali úplně ani všechny podklady projektové k té stěně. A ten největší problém je ten, že pokud by se ukázalo, že ta stěna nefunguje, tak ti lidé mohou v horizontu týdnů po překopnutí, lidově řečeno, toho zlomu nebo přetěžení toho zlomu o tu vodu přijít. A potom ty kompenzace, to, že někdo vlastně tu vodu nám dá později nebo nám bude dávat nějaké finanční kompenzace, je málo, protože prakticky ty lidé se ocitnou v situaci, kdy během několika málo týdnů nebo prvních měsíců budou bez vody. A já si neumím představit situaci, že budeme rok a půl vlastně zajišťovat pro desítky tisíc lidí vodu cisternami. Polská strana nicméně tvrdí, že tento problém nemůže nastat. Jak je to možné, že dva státy mají úplně odlišné stanovisko na jeden problém? To je snadno vysvětlitelné. My bychom nebyli tak nervózní, kdyby se něco podobného už nestalo zhruba před 30 lety, kdy při pokračování těžby v dolu Turov došlo v 80. letech právě k přetěžení zlomů
a ten je velmi podobný jako tento zlom a došlo během poměrně krátké doby k poklesu vody, hladiny vody ve studních o desítky metrů. Kdyby se stalo něco takového teď, tak jsou ty lidé prostě bez vody. A ještě poslední záležitost. Vy už jste sám zmiňoval, že samozřejmě je to věc polské strany. Nicméně není to víceméně paralela s našimi spory s Rakouskem ohledně Temelínu. Polsko tvrdí, že elektrárna Turov je klíčová pro jeho energetiku. My máme zase obavy. Na druhou stranu my chceme stavět a dostavovat další bloky Temelína a Dukovan, ze kterých zase mají obavy v Rakousku. Tak není to to stejné, že Rakušané po nás něco chtějí a my chceme to stejné po Polácích, ale vlastně si nedokážeme víc vstříc? Není to to stejné. Za prvé, tohle je těsně u českých hranic. Za druhé, tam, jak jsem říkal, konkrétně existuje případ, kdy ve velmi podobné situaci se už něco takového stalo. Takže my máme důvod, řekněme, být podezíraví. A Rakušané se můžou bát o svoji bezpečnost. Nic, jasně, ale nedošlo k žádné havárii. A to je jako jeden důvod. Další důvod je ten, že my vůči Rakousku jsme velmi vstřícní i informačně. Já musím říct, že jsem byl zklamán z komunikací z polské strany. My jsme řadu informací nedostali nebo dostali jsme je pozdě. To mě mrzí. Pane ministře, i vám děkuju. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Mějte se hezky. Naschledanou. Sochař Petr Váňa převezl 220 kamenů napodobeniny Mariánského sloupu do Dobřichovic, kde má ateliér. Kvádry připraví pro instalaci na pražském staroměstském náměstí. Radní rozhodli, že tam sloup nakonec bude. A sochař říká, že už má i stavební povolení. Záměr ale dál budí emoce. Je to vlastně bolestné v tom smyslu, že ten Mariánský sloup je rozdělující, právě rozdělující církve mezi sebou, rozdělující společnost, teď už dokonce rozdělující i historiky mezi sebou. Ve studiu se nám vystřídali další hosté. Vítám zde Viktora Mahryka, předsedu zastupitelského klubu Pirátů. Dobrý večer. Dobrý večer. A Jan Wolf, předseda výboru pro kulturu a cestovní ruch, člen zastupitelstva hlavního města Prahy. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Mahryku, řekl jste, že by se sloup neměl vracet, protože rozděluje společnost. Není to ale osud většiny soch nebo případně nějakých staveb. Pojďme si připomenout, že konec konců veřejnosti se dříve nelíbil třeba dům u Černé Matky Boží, dnes je to perla kubismu, Žižkovská věž nebo například Eiffelova věž. Já si myslím, že tyto budovy možná vzbuzovaly kontroverzi třeba vzhledem tomu, jak vypadaly, nebo že byly na místech, kde třeba na to lidé nebyli zvyklí. Ale tady jde o to, že ten sloup rozděluje ideologicky. Já tam vidím, že je na pozadí jakýsi náboženský spor, kdy lidé debatují o symbolice náboženské a dotýká se to nějakého jejich vnitřního duchovního světa. Čili myslím si, že je důležité na tohleto brát ohled. Pan primátor hlavního města Prahy k umístění sloupu řekl následující. Skutečně z mého pohledu jde do určité míry o symbol porážky tolerance. Můžete to vysvětlit, v čem představuje tato socha netoleranci? No právě v tom, že je postavena i přes nesouhlas velké části občanů. Ještě není postavena. Nebo bude postaven i přes nesouhlas významné části občanů, zejména členů protestantských církví. Pane Wolfe, proč tedy má cenu vracet na náměstí po 100 letech sousuší Mariánského sloupu? Ten sloup tam 268 let stál. Před těmi 400 lety, kdy ten sloup tam byl umístěn v tom roce 1650-1652, byl potom požehnán, posvěcen, tak byl symbolem toho, že Pražané se ubránili švédským vojskům před tím, aby staré město bylo vyrabováno. Zatímco asi diváci televize vaši ví, že Hradčany a Malá Strana vyrabovány byly a velké sbírky Rudolfa II. Byly odvezeny do Švédska. Podobně mohla dopadnout i staré město. A díky tomu, že v čele těch studentů, kteří bojovali zároveň jezuitů a i židovské obce pražské, byla ikona Panny Marie Rýnské, tak na počest tohoto aktu tento sloup byl postaven. Takže i po těch 400 letech... Že bude nadále sloup rozdělovat veřejnost, že bude trnem v oku velké části společnosti. Objevují se dokonce paralely se sochou maršála Koněva. Tak proč ještě více vířit emoce? Tak to je opravdu smutné, pokud tady srovnáváme maršala Koněva s panou Marií. Tento sloup, já bych řekl naopak, je symbolem smíření. Aspoň celou dobu katolická církev říkala, že toto by měl být sloup smíření. Ano, chápu, že reformační církve říkají, že tomu tak není. Na druhou stranu, když se podíváte dneska na průčelí Litinského chrámu, tak zjistíte, že v prosinci roku 2018 tam byl jako symbol smíření dán kalich, protože v tomto kostele byly v
15. a 16. století husité, byl to husický kostel. Takže je zde vidět, že ta spojení tady je. Navíc určitě Šalonův pomník mistra Jana Husa, který tam byl od roku 1915, v podstatě 3 roky s Mariánským sloupem, také v té době mohl být problémem zase pro katolíky a dostal se tam. Takže já nevím, proč po 100 letech by Mariánský sloup neměl být vrácen na Staroměstské náměstí. K tomu se chci právě dostat i s panem Mahrikem. Odborníci, architekti, urbanisté se shodují na tom, že Mariánský sloup byl protiváhou právě pomníku Jana Husa od Ladislava Šalouna a že spolu vlastně tyto dvě památky nebo tyto dva památníky komunikují. Proč tedy se nezaměřit opravdu čistě na kvalitní umělecký a urbanistický prvek a nechat ideologii ideologií? To bych byl strašně rád, kdyby se tohleto stalo. Ale bohužel právě ta diskuze se vede o tom Mariánském sloupu. A jak se zapomíná na to třeba, že Ekumenická rada církví se usnesla, že by byla ráda, kdyby na tom místě vznikl nějaký pomník právě smíření. A bohužel ten Mariánský sloup není vnímán jako symbol smíření. A myslím si, že není možné, aby jedna strana řekla, symbol smíření bude takový a ta druhá s tím nesouhlasila a pak se tam stejně postavilo něco, co tu společnost rozděluje. Pane Wolfe, o návratu sloupu se diskutuje od 90. let. Petr Macek, historik architektury, který byl i u nás ve studiu Událostí komentářů, k debatě podotkl, že má-li se dílo obnovit, má se to udělat hned a čím více času od té doby uplyne, tak tím je to problematičtější. Není tedy největším problémem vlastně to načasování? Neměl se k tomu přistoupit daleko dříve, třeba by ty kontroverze nebyly tak veliké? Pokud já vím, tak první úvahy o návrat Mariánského sloupu byly v roce 1930, to znamená 12 let poté, co byl stržen 3. listopadu 1918. Dále tedy z logiky věci za doby komunistů a komunismu věci církevní byly dány bokem, církev byla potlačována, takže v podstatě nepřipadalo v úvahu návrat Mariánského sloupu. Ovšem hned po roce 89, 90. letech začaly první diskuze a vážné diskuze nad možností navrácení sloupu na Staroměstské náměstí. 30 let od roku 90 si myslím, že na takto významnou záležitost a takto důležitou diskuzi společenskou není dlouhá doba. Takže pokud se v letošním roce podaří sloup tam vrátit, tak si myslím, že to je tak akorát. Proč vlastně dříve, než přistoupíte tady k tomuhletomu kroku, než je odhlasováno, že se Mariánský sloup vrátí na svoje místo, proč se nepokusíte dohodnout ohledně sochy minimálně mezi sebou na pražském zastupitelstvu? Možná si můžu odpovědět. Já jsem zastupitelem na to 6. rok a 6. rokem stojím na, nebo snažím se o jeho návrat. A když jsem začínal v prvních letech usilovat o jeho návrat, byly první tisky, tak jsem získával 10-12 zastupitelů. A je vidět, že tou diskuzí právě o tom sloupu, zastupitelé o tom uvažují, získávají daleko větší informace, jsou daleko více vzděláni v tomto problému. No, a nakonec se podařilo. Piráti vám teď momentálně oponují. Ano, ale je to v podstatě jediná strana v zastupitelstvu, která nedodala ani jeden hlas pro návrat Mariánského sloupu. Zbylé 4 strany vždy měli minimálně 5 zastupitelů, kteří hlasovali pro jeho návrat. Takže je vidět, že to je průřezem. Opozice, koalice. Konsenzus nějaký je vůbec možný mezi No, já jsem právě chtěl říct, že to načasování je opravdu nešťastné, protože právě tuším z roku 2018, konce roku 2018 je to usnesení Ekumenické rady církví a my vlastně teďka i na základě toho, že jsme se dostali pod tlak vlastně i veřejnosti, i zastupitelstva, že tedy by tam se měl vrátit Mariánský sloup, tak primátor svolal jakýsi workshop, který se měl věnovat dostavbě Staroměstského náměstí. A jedna z těch otázek, která se měla řešit, právě mělo být, co by mělo vzniknout na místě Mariánského sloupu. Čili my jsme rozeslali pozvánky, ale bohužel k téhleté diskuzi, ta se měla odehrát na začátku března, ale bohužel už nevím, jestli k ní dojde, nebo pravděpodobně dojde, ale už se nebudeme bavit o Mariánském sloupu, protože o něm už bylo rozhodnuto. A byla by pro vás jiná varianta, než nevracet Mariánský sloup? No určitě, mně by se třeba líbilo opravdu, kdyby tam byl pomník smíření. Mně ten Mariánský sloup připadá, že je taková jako věc bez invence, strašně jednoduchá. Vracíme se o nějakých 80 let zpátky, a opravdu by se mi líbilo, kdyby tam byl moderní památník smíření mezi konfesemi. Moderní památník na Staroměstském náměstí.
ale tak to záleží, jak se udělá. Ještě jak poslední vypadat. Reakce pana Wolfa, moderní památník, smíření. Já si myslím, že na Staroměstské náměstí něco moderního úplně nepatří. A já jsem tedy zastáncem toho, aby byla kontinuita policích rozhodnutí. To, co to říká kolega Márek, že by měla být nějaká diskuze, těchto diskuzí za těch 30 let, že bylo několik. A přece s každým novým zastupitelstvem nemůžeme tu diskuzi znovu otvírat. Měli bychom pokračovat v tom, co minulá zastupitelstva přijali nebo co prodiskutovali. Pánové, i vám děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Čeká nás ještě pár krátkých zpráv a pak poslední rozhovor o Luboši Dobrovském. Tak si počkejte. Společnost Avast přestane prodávat jakákoliv data o svých uživatelích. Oznámila to poté, co dva odborné magazíny upozornili, že shromažďuje údaje o chování lidí na internetu a ty je možné pak zpětně přiřadit ke konkrétním osobám. Avast se brání, že marketingovým firmám nabízel jen anonymní informace. Ty data, kterými jsme tam používali, nebyly v nich žádná personálně identifikovatelná data. Přestože jsme neudělali nic špatného, tak naprosto chápeme překvapení, které to mohlo způsobit. Takže za to jsme se omluvili. Akcie firmy na pražské burze od začátku týdne o čtvrtinu propadly. Avast data k marketingovým účelům prodával, pokud s tím uživatelé při instalaci jeho antiviru souhlasili. Detailní údaje o chování milionů lidí pak nabízel prostřednictvím dceřiné firmy Jumpshot. Její činnost teď ukončí. Žádná další monetizace dat v rámci Avastu už nebude. Jumpshot celkově má asi 200 zaměstnanců, a z toho skoro tři čtvrtiny vlastně jsou tady v Praze. Někteří z nich přijdou o práci. Vláda se chystá poprvé po 8 letech zvýšit životní a existenční minimum. Víc lidí by tak dostalo třeba přídavky na děti či porodné. Návrh ministryně práce a sociálních věcí Jany Maláčové na 13% růst tentokrát podporuje i hnutí ANO. 10 ze 16 klíčových pracovníků památníku Lidice dalo kvůli odchodu ředitelky Martiny Lémanové výpověď. Rezignovala po sporu s částí lidických přeživších kvůli televizní reportáži o tom, že jedna z obyvatelek údajně udala židovskou podnájemnici. Ministerstvo kultury vypsalo výběrové řízení na nové vedení. Odcházející zaměstnanci říkají, že se památník vrací k normalizačnímu výkladu dějin. Ve vchodu do budovy sněmovny ohrožoval muž ozbrojený noži, policisty zadrželi ho. Podle předsedy dolní komory Radka Vondráčka bude muset sněmovna zpřísnit bezpečnostní opatření. Zemřel Luboš Dobrovský, někdejšímu disidentovi, předposlednímu československému ministru obrany a později kancléři prezidenta Václava Havla, bylo 87 let. Výraznou stopu zanechal i jako diplomat. Na konci minulého tisíciletí byl českým velvyslancem v Moskvě. Dnes odpoledne v Praze podlehl dlouhé nemoci. Rodák z Kolína, absolvent Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, od konce 50. let novinář Československého rozhlasu. Jako zahraniční zpravodaj působil v tehdejším Sovětském svazu, kde byl i v srpnových dnech roku 1968. O okupaci Československa se dozvěděl od kolegy z tiskové agentury. My vypnuli telefon a já jsem neměl telefonické spojení s Prahou, takže jsem nemohl říci do Prahy, jak vidím tu situaci v Moskvě. Krátce potom 21. srpnu jsem byl ze Sovětského svazu vykázán. Stejně tak i z KSČ. Do strany vstupoval roku 1967 s tím, že je možné dosáhnout změny. Vypadá to dneska velice směšně a byla to moje chyba. Neměl jsem tomu doporučení podlehnout. Jako jeden z prvních podepsal chartu 77, živil se jako topič nebo skladník. Kontakt s jazykem a literaturou ale neztratil. Překládal z polštiny a ruštiny, redigoval samizdatové publikace. I literární texty, které vysvětlovaly, dejme tomu, to, co se nám stalo a vysvětlovali to z hlediska toho poškození demokracie. V roce 1989 se stal mluvčím občanského fóra, v říjnu 1990 federálním ministrem obrany. Jako první v této funkci ze zemí bývalého východního bloku navštívil Spojené státy. Jeho protějšek následně návštěvu oplatil. Dvoudenní návštěva má pracovní charakter a uskutečňuje se na pozvání československého ministra obrany Luboše Dobrovského. Od srpna 1992 řídil prezidentskou kancelář, tedy
i v době, kdy byl úřad neobsazený. Na hradě zůstal až do roku 1996, kdy se přesunul na ambasádu v Moskvě. Po neshodách s vedením diplomacie se v lednu 2000 z postu velvyslance rozhodl odstoupit. Nemohu vzít na sebe odpovědnost za řízení úřadu, který nemohu úplně řídit. Nemohu být polovičním velvyslancem. I poté se dál věnoval problematice bezpečnosti a obrany. Zasedl třeba v odborné komisi na ministerstvu. Zůstal taky komentátorem. Loni při výročí vstupu Česka do NATO přebíral ocenění z rukou ministra zahraničí. O 3 roky dříve zase cenu Ferdinanda Peroutky za novinářskou činnost. Na Luboše Dobrovského budeme vzpomínat společně s publicistou Karlem Pacnerem. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste byli blízcí přátelé. Můžete říct, kdy jste se viděli naposledy? Naposledy jsme se viděli 3 dny před Vánocema. Já jsem s ním natáčel rozhovory o jeho životě s tím, že z toho vznikne knížka. A domluvili jsme se, že poslední 2 setkání uskutečníme v lednu. Místo toho asi 5. ledna mě poslal SMS-ku. Jsem zase v nemocnici. V podstatě se se mnou loučil. Takže kniha vznikne nakonec nebo nevznikne? Kniha vznikne. Nepodařilo se mě s ním prohovořit jeho velvyslancování v Moskvě a jeho práci na hradě. I když teda různé poznámky z toho mám. S kým tedy prodebatujete tyto poslední 2 kapitoly knihy? To prodebatuju s jeho syny a případně s dalšími lidmi. Luboš Dobrovský byl nicméně stále aktivní, býval i hostem našeho pořadu. Konec konců viděli jsme ho v několika ukázkách 24. Omezovala ho nějak nemoc v těch posledních měsících? Viděl jste to na něm? No, vždycky ty 2 hodiny rozhovoru ho trochu unamovali, ale zas ne tolik, abych prostě řekl, že ho vyčerpávali. A bylo to neobyčejně zajímavé, neobyčejně podnětné a Luboš vždycky formuloval své myšlenky velice přesně. To jsem na něm obdivoval, jak přesně dokázal každou věc pojmenovat. Vy jste se s Lubošem Dobrovským seznámil v květnu 1968 na schodech Československého velvyslanectví v Moskvě. Vzpomenete si, jak toto setkání probíhalo a padli jste si hned při tom prvním setkání? Ano, padli jsme si hned do náruče, protože oba jsme smýšleli stejně. Mě za ním poslali kamarádi z rozhlasu, jeho kolegové, kteří věděli, jaké je naše smýšlení. No a Luboš už tenkrát vyjadřoval v tom květnu obavy, že Sověti nenechají ten vývoj u nás dojít úplně daleko. A později ne mě, ale kolegům v rozhlase říkal, oni přijdou s armádou. A ti mu říkali, prosím tě, nestraš, neblázni. Ale to byla Lubošova předvídavost. A on pak, když se vrátil, když byl vypovězen v září z Moskvy, což mu tlumočil velvyslanec Koucký, přání sovětských úřadů, tak tady prostě se dostal mezi kolegy, kteří byli nadšení, tak teďko to opět potáhneme dál a budeme rozvíjet socialismu tváří. On říkal, ne, Dubček a ta jeho parta to prohráli a budou teďko jednat přesně podle rozkazu z Moskvy. Zastavme se na malou chvíli u toho vypovězení, protože v rukopisu chystané knihy píšete, že to byl jediný český novinář, kterého vypověděli vlády 2 socialistických států. Tak pojďme si to vysvětlit, co no se přesně stalo. Luboš, když nastoupil do rozhlasu po absolvování filozofické fakulty, tak dělal takzvaného letajícího zpravodaje. To znamená, že na několik týdnů byl vyslán tu do Maďarska, tu do Polska, Bulharska a jednou také do Severní Koreje. No a tam po 2 týdnech mu úřady sdělili, že mu dál neprodlužují pobyt, protože horuje pro sjednocení obou zemí. Takže Luboš musel, jako patrně jediný československý novinář,
být vypovězen ze Severní Koreje. No a potom k tomu v září 68 ještě následovalo Moskva. Pan Dobrovský má za sebou opravdu velmi pestrý život. Které období jeho života považujete za vlastně vůbec nejzajímavější? No, to vám nedokážu říct. A možná, že nejzajímavější byl období disentu, kdy on zpočátku pracoval jako skladník v památníku národního písemnictví a říkal, tak to jsem měl dost času. Vždycky dopoledne jsem udělal nutnou práci a odpoledne jsem překládal nebo jsem tam měl návštěvy. Jednou za týden jsme měli takový širší okruh kamarádů, se který jsme diskutovali o filozofii, o politice. No, potom teda následovalo v 74. roce přišel nový ředitel památníku písemnictví a ten mu neprodloužil pracovní smlouvu a Luboš odešel mezi kamarády, kteří pracovali jako myči oken a myči výloh. Tak to bylo jako, tam byl mezi svými kamarády a opět to dělali tak, že trojka, která měla mít okna nebo výlohy, tak se domluvili, že dva to umyjou za toho třetího a ten třetí bude doma pracovat. Vyrábět samizdaty a podobně. No, na to, když byl ministrem obrany, nespomínal dost hezky. Říkal, že armáda byla zaostalá a když vyslali naše vojska a naši chemickou jednotku do Saúdské Arábie, aby bojovali proti Saddamu Husseinovi, proti Iráku, aby osvobodili Kuvejt, tak se ukázalo, že naši generálové plukovníci tuto jednotku vybavili naprosto nevyhovujícím materiálem. Například, protože se porouchal nějaký důležitý auták, tak tam poslali nový. No a ten museli vytlačit z letadla. No takže... Těch vzpomínek by bylo asi ještě celá řada. Já vám za to děkuju, že jste přišel k nám do studia. Naschledanou. Taky děkuju, naschledanou. Tolik vzpomínka na Luboše Dobrovského a tolik také dnešní události komentáře zítra. Tady bude jako hlavní téma pochopitelně Brexit. Hosty budou třeba expremiér Vladimír Špidla a dva exministři zahraničí, pánové Schwarzenberg a Vondra. Dneska je to všechno. Dobrou noc.